Již 9 let je tato stará ruční stříkačka hlavní postavou zábavného turnaje v požárním útoku Veterán Cup. 109letá dáma však dává mužům i ženám pořádně zabrat. A těžko se divit. Nejdříve totiž soutěžící musí vypít 1,5 litr zlatavého moku. Potom naběhnou ke stříkačce závodníci, 4 pumpují, 2 rozhazují hadice, no a běží dopředu, musí překřížit ty hadice a stříkají. Samozřejmě všechno jde o čas, takže potom další navazuje přenos nosítek, hraněné bečky, kde je půl bečky naplněné vody. No a po proběhnutí cílem se jim sepne čas, takže toto je výsledný čas družstva. Letos se do Kravař sjelo 12 družstev z okolí, z toho 2 čistě s ženskou účastí i smíšená. Nadšení diváci byli výkony všech týmů ohromeni a k dobrým výkonům pomáhali psychicky z laviček. K tomu samozřejmě nesmělo chybět osvěžující občerstvení, pivo i nealko a spousta jídla. Samozřejmě k tomu ještě máme doprovodné soutěže. Ty spočívají v tom, že jednak jsou to pro ženy, je to obvod prsou, dneska jsme si vylosovali číslo 92 a potom je to obvod břicha u mužů. Diváci mohli zkusit oslovit také vrtkavou štěstěnu v kole štěstí, které bylo plné zajímavých cen. Jako první cena je putovní, je to veterán auto, takže ten je putovní, no a k tomu dáváme věcné ceny, jsou různé a samozřejmě i ohodnotíme i ty ženy nebo ty muže, kteří budou splňovat tu podmínku toho obvodu prsou. Tímto bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří nám přispěli do tombole, protože tombole je bohatá, má 80 cen, takže tímto ještě jednou děkuji a už se těším na příští ročník, který bude jubilejní 10. Z Kravař Simona Janíková. 70,38. Dneska, pokud se podíváme.